perfektně střižený vacovský trávník, super fanoušci, Real to Praha, SK Vacov, to je třetí vacovský fotbalohraní s Vojtou Dykem. Vašku, tak co? Jak se podařilo třetí vacovské fotbalohraní? Já myslím, že jsme navázali na tu tradici těch předchozích a i třetí fotbalohraní se povedlo. Přivezli jsme zase nový jména, byl tady Saša Salák, Marcel Gecov, Ivan Hašek, Horst Siegl. Zase jsme to trošku obměnili tu sestavu, takže já to považuji za hodně povedený a hlavně přišlo hodně lidí. Jak by si zhodnotil svůj výkon v zápase? Tak určitě jsem hrál dobře. A kam putoval letošní výtěžek akce? Tak my jsme letos se nám podařilo ve spolupráci s divákama vybrat perfektní částku. Vybrali jsme 30 000 korun, která půjde vlastně na ochrnutého chlapce, který potřebuje rehabilitovat a ta částka mu pomůže, takže to je to hlavní a za to jsem hrozně rád. Takže Vojto, jak by si zhodnotil třetí vacovský fotbalohraní? Já si myslím, že třetí vacovský fotbalohraní dopadlo nadmíru úspěšně. Bylo ideální počasí, což jsem si trošku přál, aby lehce sprchlo, protože dopoledne bylo hrozný vedro. Diváci fantastiční, do příště bych jim doporučil, ať si vezmou bubny, řechtačky a můžou víc ještě fandit, než fandili dneska, aby se nešli jenom kouknout na ty ksichty, co tu běhají a plahočí se po trávníku. Jak jsi spokojený se svým výkonem? Tak za letošní rok jsem pravděpodobně tak dobře nehrál jako dneska, podle mě. Jak se připravuješ na sezonu v dresu SK Vacov? No tak včera jsem se připravil do 4:30 do rána, takže podobně vlastně. Co je v plánu na příští ročník a co bys popřál fanouškům? V plánu na příští ročník. Já si říkám, že bychom mohli přivést Tomáše Rosickýho, jako. Ale Bůh ví, aby se náhodou nezranil tady, tak radši ho budeme šetřit, necháme si až na 10. ročník třeba. Ale bude to prostě dobrý, jako vždycky. No, já si myslím, že to je dobrý se potkávat a když je to u příležitosti dobrý věci a sportu, tak je to ideální. Díky moc.
Viktore, hrál jsi dneska dobře? No tak se svým výkonem úplně spokojený nejsem. Je třeba ještě potrénovat začátek přípravy, ale jeden golíček tam padnul, takže dobrý. Komu bys chtěl poděkovat, že se nám vlastně podařilo tu akci uspořádat? A k první řadě Vojtovi Dykovi, jako hlavnímu patronovi téhle akce, pak celému Reálu to Praha za to, že přijeli, že jsme se hráli takový kvalitní utkání, který jsme nakonec na penalty vyhráli. Koho přivezem příští rok na to 4. fotbalohraní? To je krásná otázka. Letos se musíme trošku omluvit divákům, že dopředu jsme moc nevěděli ty jména, který dorazí. Řešilo se to trošku na poslední chvíli, protože většina z nich je hodně vytížená, ale já myslím, že nějaký velký jméno určitě zase příště přijede. A já se musím omluvit za Pavla Horváta, který měl přijet, hrozně se do Vacova těšil, ale v úterý hraje Plzeň o Ligu mistrů a bohužel měl trénink, takže Pavel slíbil, že dorazí příští rok. Tak děkujeme moc fanouškům a Díky, zdravíme. Za rok zás. Za rok zase.